Můžu se zabavit. Ne, to rozhodně nechci. Pustíme to tady. Ne. To jsem zrovna chtěl říct, že bych to asi... Zdravím vás všechny a vítejte zpátky u druhého dílu náš Let's Play ze hry Firewatch. V minulém díle jsme skončili v taky rozhledně a máme za úkol teďka spacifikovat nějaký šupáky, který tady střílí ohňostroje. A hádám, že teda... Jo, vezmu se na to ještě náš baťužek. A teďka nevím, kudy se přesně máme dostat dolů. Já jsem se, že jsem chtěl utíkat a místo toho... Mám na shiftu tu vysílačku. Dobře, takže utíkat ještě nemůžeme. To je fakt paráda. Tímhle tempem tam budeme tak možná zítra. A to budu ještě rád k tomu. Každopádně nám začíná pomocí MC prolíneš mapu. Najdi... Jo, počkej, najdi lano v SLS schránce 306. Přiblížit to můžu? Tady jsme momentálně my. Potřebujeme semka. Počkej, co si takhle otočím? Třeba semka. Ne, tak ta šipička se nezmění. My se potřebujeme dostat kam, my se potřebujeme dostat na... Kam se potřebujeme dostat? To je dobrá otázka, co? Kam se potřebujeme dostat? Stačí, když najdeme... Jo, tady to máme, počkej, tady něco napsáno. Počkej, mamku. Jezero Jonesy. 0,7 míle. Jo, je to tím směrem, takže jdeme správně. Teď se budu připadat v nějakém hororu. Jak vždycky... Začíná, že nějaký ty lidi si jdou odpočinout nebo nějak zrvádět jezeru a potom tam za nima přijde nějaký chlápek, většinou je to teda chlápek a potom začíná ta vraždící část, kdy potom se snažíte vlastně jenom, nebo ty herci se snaží dostat pryč z toho lesa nebo z nějakého toho špatného místa, aby přežili. Takže teďka si připadám já jako ten z toho hororu. Oh, tady máme nějakou tu schránku, co tady máme? Jako já ten špatný, který vlastně jede zabít, protože tady dělají nepořádek. V mém lese už je to vlastně můj les, takže v našem lese. Schránka. Našel jsem tu schránku. Je tady těch schránek po lese hodně. Jakže je ten kód? Ten kód si pamatuju 1, 2, 3, 4. So are there a lot of these out in the woods? Yeah, we got them all over the Shoshone. They saved us a lot of back and forth from the trailhead. Don't take all the good stuff. Yeah, all right. Proč nemůžu vybrat ty dobrý věci? Je nás tady jako víc, jako já vím zatím jenom o tom, že správce tady tohle jsem jenom já a ty. Zatím teda. Našel jsem tu schránku. Great. Aha, já jsem zažil, že mi k tomu něco víc řekneš třeba ještě, ale... Já nevím, jak to mám... Aha, musím takhle jít k tomu. Počkej, tam to bylo vlastně 1, 2, 3 a poslední 4. Paráda. Bingo. Co pak tady máme? Tak. Mapu máme, u sebe se tady vzkaz. Kvěčka se můžu přečíst vzkaz. Prozkoumat ho, přečíst, ponechat. Rone, zdar chlape, jeden týpek se to zabalil, tak jsem zamknul jeho pozorovatelnu a dal do schránky nějaký věci. Našel jsem jednu z těch tyčínek, co máš rád. Zrovna jsem na cestě do parku, ale za chvíli stáváme spolu, až se vrátím, Dave. OK, vidím, že se tady měli docela rádi, všichni tady spolu. Já to chci vzít a vyhodím semka zpátky. Dobře, tak do té schránky už to nedám. Takže paráda, máme tyčínku. Já jsem nechtěl vzít to lano, ale dobře, já dám, že ho potřebujeme. Ale chtěl jsem hlavně tu tyčínku. Výborně, už to rovnou sníst, nebo... Nom. Můžu vzít i šišku, paráda. Dobře, teď já si sám připadám jako v hororu. A rozhodně já nechci to špatný. Dobře, hádám, že... Mapa aktualizována, no paráda. Hádám, že teďka já tady nejsem ten, kdo by se měl bát. Teda já jsem ten, kdo by se měl bát. A my chceme kam, my chceme semka. Takže my se musíme vrátit o něco málo. Pokud teda nemám jít úplně jinou cestou. Myslíte si, že to projdu? Počkej, já se schválně zkusím podívat. Počkej, je to pryč. Můžu už běhat? Ne, nemůžu běhat furt. Tak nic. Tady byla nějaká cesta, jsem viděl. Nějaká nenápadná cestička. Aha. Tak tady tudy se ještě asi nedostaneme, dobře.
Takže hádám, že my se musíme dostat teďka zpátky ty rozhledně a jít s úplně jinou cestou. Aby jsme se... Počkejte, 306, my potřebujeme 300... 303 a my potřebujeme tu 306. Tady je 306 a tam jsme se dostali, tak co je další úkol? Pořádej se s pyromany, ale... Já nevím, kudy. To je takový špatný. Když už jsem šel na tuhle pozici, na tuhle pracovní pozici, tak bych měl aspoň vědět, jak se vyznat v lese, jak se hlavně vyznat na mapě. To je celkem špatný, že to nevím. Ale hádám, že to je tímhle směrem, kde vychází ty špatný a hnusný zvuky. Jako normálně bych řekl, her přepneš, aha. Od kdy se utíká Erkem? Od kdy? What? Nevadí, hlavně, že tady vůbec utíkat jde. A jsem rád, že tě můžu sprintovat, protože jak jsem říkal, tak by mi to trvalo docela dlouho, než by jsem se tam normálně dostal. Ještě tenhle výhled je co? Tenhle výhled je nevěřitelný. Tady kolem je vážně spousta ničeho, co? This vista is incredible. Which one? Down the hill from my tower. There's a canyon and then the rest of... Well, everything. Yeah, you should see what I'm looking at. An eagle has been hovering over this gorge for the past hour. Maybe if you're good, you can come by and see it at the end of the summer. Takže to znělo jako nějaký pozvání na rande? Možná jo? Paráda. Aspoň se seznámíme osobně. Odstojáme. Zničený strom. Tam nic nemáme u toho. Tam je taky další cesta. Počkej, já si to podívám na lampu. Tak se momentálně... What? What? Jo, my chceme semka. Tady je... What? No tak počkej, to docela zabere ještě jako docela dlouho, jak na to tak koukám. Ale jako jinak to prostředí se mi hodně líbí. Není to úplně jakoby reálný, ale je to prostě takový kreslený a fakt se mi to líbí. Je to dobře zasazený. Už se blížíme. A... Je to prostě hezky vymyšlený, i ten příběh k tomu. Jako jsem rád, že konečně nějaká po dlouhé době nějaká originální hra. Připojit lano ke karabině. To je hezký, ale jo takhle, z téhle strany. Ta hra je chytřejší, jsem si myslel. Tak jdeme se slajit dolů. Můžu nějak zrchlit nebo nemůžu? Ne, hádám, že nemůžu. A ono začíná stmívat. Jau. Nahlásit nehodu při šplhání, OK. To ani nevím, že tady můžu jako dělat tavem. Au. Hey. What the hell's wrong with you? My rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Well, be careful for Christ's sake. Jo, díky ten, rada na zlato. Ty ale v tomhle tom, to vidíte ještě docela v pohodě, jak na to tak koukám. No počkám, už nám lano, tomu se nedostaneme. A můžu to prozkoumat? A čemu to jako bylo? Když jsme šli dolů, tak co se stane? My tam teoreticky možná i musíme. Teda záleží podle toho, jestli nevede cesta někde ještě. Tady je tolik cest a já nevím, kudy mám jít. Tohle je hodně špatný. Tohle nedopadne dobře. Já se tady ztratím. To už se teda vlastně stalo, jsem se ztratil, protože ta mapa mi moc nepomáhá. A tak půjdu po cestách, které tady jsou a třeba někam dojdu. Časem. Dobře, tady jdu, jestli se nikam nedostanu, tady je slepá. Mě zajímalo, jestli dokážu běhat celou dobu, než se budu držet, anebo se po chvilce uhnaví. Ale tady máme, co to máme? Ale, já si myslím, že se blížíme a přece jenom jdeme dobrou cestou. Plechovka piva. Prozkoumat. Uklidit? My tady můžeme všechno uklidit, no tak paráda, tak... Je to naše práce, aby jsme se tady starali o všechno možný. A jelikož je to v lese, tak se o to musíme postarat, tak ježiš, ale tady toho je trošku víc, hoši. Počkej, když to prozkoumáme, mám prostě nějaký pivo, tak to nám nic nového neřekne. Počkej, když to vezmu, tak můžu to nahlásit. Finding a bunch of empty beer cans, they threw them all over hell. The idiots down at the lake? Yeah, them. I just found where they're hanging out. Tak, ale můžu to teda... Všichni lidi se zmizenýma způsobem pijou mizerný pivo. Okay, tak jdeme to teda uklidit, nebudeme se tady s tím
Teď bych řekl jedno hnusné slovíčko, ale tak radši to nechám bejt. Tohle by se měli, to také by mě zajímalo, kam jsem to teda uklidil, když u sebe nemám, jo vlastně mám u sebe baťocha, tak pochybuji, že bych to dával do baťohu. Tak já mám další schránku. Ne, to nejsou tam ani schránka, jsou jejich baťohy. They left their packs tied up here. Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about harassment. Ale co? Však oni tady dělají blbosti. Oh, look, they decided to have a campfire too. You know, they color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it? Oh, whisky dokonce. Tohle bych si zrovna i dal, hele, a můžu ji dokonce zvednout. Já bych si, můžu si vzít? Můžu to proskoumat, můžu to schovat na později. Jo jo. Můžu se zabavit, ne, to rozhodně nechci, pustíme to tady. Ne. To jsem zrovna chtěl říct, že bych to asi... Kdyby mi to vybuchlo pod nohou, tak to by asi nebylo zrovna úplně nejlepší. Radši to dáme někam jinam, protože nechceme, aby to tady vybouchlo, jo? Radši to dáme třeba semka na místo, kde to... Nepadej. Já tě nechám tady. Ne! No, nechám to radši takhle. Hlavně to neskončí v tom ohni, aby to tady potom nebouchalo. Dva páry oblečení. Takže jako v hororech, jak jsem říkal, takže prostě páreček zamilovaný šel slavit do lesa, k jezeru. Ještě si se vzali dělobuchy a všechno možný, pyrotechniku prostě. A zkrátka, my jsme tě ten špatný, který jede nahlásit, který jim nevynadat a postupně nacházíme jejich věci. Paráda. OK, tohle už je trošku moc hoší. Jakože takový aspoň háry, no tak ty vole, to radši ani nebyl proskoumávat, ale to už jako, to jsem asi nepotřeba vidět, ty... Oh. Ta podprsenka mi měla mohla stačit. Další podprsenka? Buď tady máme dvě holky, což je ta lepší možnost samozřejmě, anebo tady máme nějakou hodně, jak to říct slušně, přítělé holku, která potřebuje dvě podprsenky. Oh, našel jsem je. Ne. Ne, já tady nejsem. Já tady nejsem, mě si nevšímejte. Co se stane, když jim vypnu to rádio? Pubertěčky. Takže jsou to dvě holky. Já myslím, že tady odpolujete archytle. Nechci toho s těma archytlama jinak. Jinak něco řeknu, nevím. Prosím, uklidněte to s těma archytlama, jo? Take it easy with the fireworks, all right? You ought to take it easy at the Sizzler buffet. Chelsea, what? He's just some loser out in the woods. I mean, he's grody. To bylo hodně hnusný. Sebral jsem vám vaši whisky. Nic o mě nevíte. Ono se, že vás obtěžuju. No tak to rozhodně ne. We know you're a peeping Tom. How long have you been standing over there? Ale no tak. Jo, já jsem, aha, okej. Jasně. Hele, uklidníme se tady. Já to nemůžu vypnout? Dobře, no. Wow. Probilo to v klidu, je to vyřešené. Doufám, že se utopí. Think anyone would mourn a couple of future arsonists. Just gonna go ahead and not log that as a threat? Neboj. But seriously though, thanks for dealing with it. Jo, v pohodě, ale já bych rád vypnul i to rádio, ale hol, to asi nejde, jak tak na to koukám. Každopádně natáčíme 17 minut, pro vás to je nějakých 15. Dnešní díl bude něco kratší.
přece mám bych to stihnout ještě dneska v 18.00 vydat. A když jsme u toho, do času, rozhodnul jsem se, že se po nějaký době vám dám anketu v kolonce komunita vlastně na mém kanále, kde můžete zahlasovat, v jakém čase se vám hodí, kdy budu vydávat videa. Na tom jenom odpoledne, nějak od 12 do asi do 7 do večera, že každou hodinu, a můžete zahlasovat vlastně, jakou hodinu byste chtěli vlastně ode mě videa, kdy to vlastně budu vydávat. Zároveň ještě potom tam dám, třeba za pár dnů tam dám i vlastně v jaký den by se vám nejvíc hodil, že bych vydával ty videa. Zatracení hezký místo na kempování. Ty útesy jsou vážně něco. Jak se mám vrátit? Hey, I'm back near that big rock outcropping, but not sure how to get back. I'd head west, back towards the lake, and then turn north towards the canyon. Jo, to jsi mi řekl teda úplně úžasně něco nového, co jsem nevěděl, ale stejně jsi mi vůbec nepomohla, ale ty útesy jsou vážně něco. It is a hell of a nice camping spot down here by the lake. I haven't been down there in years, but yeah, Jonesy Lake area is perfect. A ještě tady můžu něco dát. Okay, so from these rocks, where do I go again? Go back towards the lake, turn north, and east through the canyon. There should be a trail at the far east side of it. Takže já se mám vrátit zpátky k tomu jezeru, a potom říkám na sever, jo? Doufám, že podle té mapy poznám, kde je sever a zbytek prostě. Tady ne, tady je nějaká kytička. Tady mě zajímalo, kam jsem dali tu... To je ono, ne? Jo, dobrý. Já se tě říct, čekal jsem dali to pod prsenku, když předtím má na tom stromě. Jo, tady tudy, už to vidím, jasně, už vím. Doufám, že jdu dobře. Hádám, že jo. Mapa je pro nuly, já to zvládnu i bez té mapy. A jak jsem říkal, už to prostředí je vážně hezký. Sice nevím, jestli by se semka jako... Počkej, chtěl podívat, protože je to docela strašilný. Když se tak vezmete. Je to vede, počkej, ale já se chci jenom podívat nenápadně. No třeba tam, že mu mi příležitost se podívat, protože tady to je hrozně moc. A ta mapa samotná je obrovská, jak můžete vidět. A vidím to tak, že nám to ještě pár dílů minimálně zabere. O, my musíme dokonce vylézt. Nějaký parkoury. Výborně. Já se furt pletu, že vytahuju tu vysílačku místo toho, abych utíkal. Wow, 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 nějaká animace, která mi zrušila můj výhled krásný, který jsem měl. Můžu jít přes vodu? Jo, můžu, výborně. Jako já doufám, že tady... K čemu? Co se děje? I was drunk last night when I welcomed you to the job. Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that. I know I can get a little pushy, you know, putting you on the spot about why you're out here and stuff. And you thought it was a good idea to get into your love life, I guess you'd call it? Yeah. Anyway, I'm sorry. V pohodě. No, to je v pohodě. It's fine. I'll keep that sort of a thing to a minimum. Anyway, oh. Let me know when you get back to your lookout. Co to je za zvuk? Neříkej mi, že bude bouřka. Nedaleká bouřka. Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Ale dva je. That's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and try not to get hit by lightning. Jo, já jsem normálně flash, hele, normálně se dokážu vyjíbat bleskom, když mi bylo 9, bylo, řekneme nějaký příběh z našeho dětství. Aspoň bude sranda, aspoň se i my něco rozvíme. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. I don't like the sound of that. Yeah, well, if it makes you feel any better, it wasn't what killed him. What killed him? Suicide. Would you believe? Oh, tak to jsem nechtěl slyšet vůbec, hele. To se mě teda moc nepotěšila. 1, 2, 3 a 4. Paráda, co bude v této schránce? Další... Oh, to je svítilna, paráda, berem to. Ale nefunguje, potřebuji to hrát. Oh. OK, a roh. Čím nám bude roh? Teď já tam nevidím. Můžu akrát proskoumat.
A nebo to můžu pustit, takže to vrátíme zpátky. Juž, dobrý, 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 tak. Můžu, oh, počkej, jestli vlastně můžeš skopírovat informace z té mapy. To se nám rozhodně hodí. Paráda, můžu zavřít rovnou, výborně. Já si teďka uvědomuji, že jsem tam tu schránku, tu první, ani nezavřel, mám takový pocit. Tak, teďka máme, jo, to je tu cestu, vlastně jsme jakoby objevili. A my jsme vlastně šli tady odsud, ale mi to nějak blbne. Takhle celou tou cestou. A takhle se potom postupně vlastně vrátíme až k tomu vlastně našemu, k té naší věži, se říct majáku, ale to není maják. Dobrý, trošku si, počkej, ale já teďka ale nevím, tady pošky, to mi neříkej, že mám jít tudy. Tohle je jeskyní. Co je v téhle jeskyní, to by mě celkem zajímalo. Thunder Canyon? Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks. NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. Great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer. Well, that could be fun. Obviously, be very careful. To jsem nechtěl slyšet. A nebezpečí. Henry! Seriously, it's completely fine in here. To je borec, naše hlavní postava. Dobrý, no, tak počkej, máme nějakou F-ky, myslím, že byla to svítilná, jo. Řekněte mi, že tohle to není nějak v nějakém hororu. Já vám říkám, že jo. Každopádně, už natáčíme za 4 minut, takže ještě jako poslední minutku si dáme. Ukládání, tak dobře, už si nedáme ani tu minutku. A přesně v této části to ukončíme a na další díl se podíváme se ve čtvrtek. Mezitím, jak už jsem říkal vlastně v tom předchozím díle, tak vlastně od zítra až do středy bude každý den Walking Dead Mission, zároveň ještě v pátek vyjde poslední díl Walking Dead Mission a přesně na týden bych chtěl začít čtvrtou sezonu na Walking Dead Final Season. Takže máme docela nabitý program a já doufám, že se společně na to podíváme, už zítra teda začínáme a samozřejmě ještě k tomu videu budu dát všechny lehký komentáře, odběr, sdílení, však to znáte všechno už a budu se na vás všechny těšit u dalšího videa, ale bez tím placák.